veřejné debatě se lidé dozvěděli podrobnosti o stavbě obchvatu. Nadjezd u Kolonky je v havarijním stavu, čeká ho nutná oprava. A radnice nechala u městské haly zřídit ledovou plochu pro veřejnost. Dobrý den, sledujete aktuální zprávy z Otrokovic a blízkého regionu. Stavba jihovýchodního obchvatu Otrokovic sebou přináší řadu otázek obyvatel města. Proto se hlavní investor, tedy ředitelství silnic a dálnic České republiky, rozhodl uspořádat veřejnou besedu a odpovědět na všechny možné dotazy. Setkání zprostředkovalo vedení města Otrokovice a my jsme u toho byli také. Samozřejmě určitou dobu už se v podstatě probíhá dokončení obchvatu města Otrokovice, ale zatím je to není nijak konfliktní. Zatím se to odehrává v podstatě v katastru, kde není nikdo v této chvíli jakoby nějakým způsobem ovlivněn. My jsme dlouhodobě se snažili vysvětlit hlavně našim spoluobčanům z Kvítkovic, co tady proběhne, co lze očekávat, co možná nelze očekávat. A dá se říci, že na poslední valné hromadě hasičů tady v Kvítkovicích jsme to připomněli. V této chvíli potřeba si ovšem uvědomit, že my nejsme ti, kteří budou odpovídat na otázky, ale budou na to odpovídat ti, kteří budou participovat na výstavbě dokončení obchvatu města Otrokovice. My jdeme na setkání s občany, kteří nás požádali, a jim vysvětlíme a osvětlíme, jak bude probíhat výstavba jihovýchodního obchvatu Otrokovic. My jako hlavní investor, vlastně ředitelství silnic a dálnic, tak děkujeme, že se s těmi občany můžeme setkat, aby jsme jim to vysvětlili, děkujeme městu, které to zprostředkovalo, a věřím, že to bude v nějakém pozitivním duchu, a jestli jsou nějaké nejasnosti, jestli nějaká nabroušenost občanů, takže jim všechno osvětlíme. Jak v současné situaci vypadá stavba obchvatu? Tak teď v zimním období se toho moc neděje. Dokončí se povážky ornice, její sejmutí a odvoz na deponie a začaly přeložky sítí, nebo spíše výkopové práce na přeložky sítí vodovodu a elektra.
18. února bude zahájena rekonstrukce mostu přes železniční trať v ulici Nadjezd v Otrokovicích. S nutnou opravou mostu jsou logicky spojena i dopravní omezení. Ta budou muset lidé strpět přibližně do konce letních prázdnin. Rekonstrukce je nutná, protože nadjezd je v havarijním stavu. Nadjezd je ve stavu značné opotřebovanosti. Některé konstrukční části jsou až ve stupni 7, to je stupnice opotřebení, 7 je havarijní stav. Rekonstruovat se bude po 50 letech, takže opravdu vydržel hodně a doufejme, že dalších 50 let vydrží. Snaha byla omezit provoz minimálně, nicméně. Jsou tady faktory, které ovlivnit nemůžeme. Prvním faktorem je harmonogram výluk Českých drah, správy železniční cesty, který je dlouhodobě schvalován dopředu a my se mu musíme přizpůsobit, to je jedna věc. A druhá věc je ta, že prakticky veškeré stavební práce se budou týkat nosných konstrukcí toho mostu a únosnost mostu v tuto chvíli je velmi snížena a pracovat na nosných konstrukcích ještě za nějakého částečného provozu by bylo tak velké bezpečnostní riziko, že si ho nikdo není ochoten připustit, takže most bude muset být na určitou dobu uzavřen. Snaha je, aby to bylo minimální dobu, nicméně bezpečnost je primární. V Otrokovickém gymnáziu se uskutečnil den otevřené výuky. Při něm se mohli zájemci o studium na této prestižní škole seznámit přímo se samotnou výukou. Mohli si ale také prohlédnout i nové, moderní učebny, které gymnázium nedávno pořídilo díky evropským dotacím. Mohou k nám přijít zájemci o studium, podívat se do jednotlivých předmětů, o které mají zájem. Vybírají si třídy, vybírají si předměty, hodiny. Mohou se přijít podívat na 10 minut, mohou zůstat 40 minut, jak jim to vyhovuje. Máme zrekonstruované krásné učebny chemie, můžete se do nich potom jít podívat, biologie a multimediální učebnu, kde budou následně tady počítače pro studenty. Máme ve všech třídách vlastně počítače a následně tady data projektory, takže se snažíme tu techniku dávat do vyučování pravidelně. Pro potenciální zájemce připravujete přípravné kurzy, kdy budou a jak budou vypadat? Připravujeme přípravné kurzy, máme přípravné kurzy pro studenty, kteří k nám podávají přihlášku, jsou pro ně zdarma, první kurzy budou 20. února, potom v průběhu měsíce března a končí 3. dubna a vždycky připravujeme z matematiky a z českého jazyka a kurzy začínají ve 3 hodiny každou středu od toho 20. února a jsou do půl paté. Pracujeme s daty jakoby Cermatu z loňských a z minulých tedy školních roků a jsou to jakoby skutečné přijímačky, kde je připravujeme na situace, které mohou nastat, příklady, které mohou dostat. Navíc se budoucí studenti nebo zájemci o studium u nás seznámí s prostředím, seznámí se s vyučujícími, případně také se svými spolužáky. Na nové studenty se těší i Otrokovická průmyslovka. Ta zase patří mezi špičku ve výuce chemických oborů. A podobně jako gymnázium, umožňuje zájemcům vyzkoušet si přijímací řízení ještě před tím skutečným. Ale aby se k nám do školy dostali, a tak mají možnost si vyzkoušet přijímačky na nečisto, které organizujeme 6. února v 8.30 u nás přímo ve škole v areálu na Štěrkovišti a více informací o tady téhleté záležitosti je na našich webových stránkách www.spzotrokovice.cz. Tak samozřejmě, co se týká maturitního oboru, tak opravdu zhruba polovina naší nabídky směřuje do takzvané aplikované chemie, což je maturitní obor, který potom ve 3. ročníku se může dále specializovat a specializuje se podle zájmu budoucích žáků, ať už na analytickou chemii, farmaceutické substance, anebo techniku výroby polymerů, což je teď vlastně naše novinka, dalo by se říct, kterou máme 2., 3. rokem a tam předpokládáme poměrně úzkou spolupráci právě s firmou. No a samozřejmě kromě aplikované chemie máme ještě 2 maturitní obory a to je provoz a ekonomika dopravy a dále bych potom hlavně chtěl vypíchnout obor mechanik instalatérských a elektrotechnických zařízení. Už jsme se o něm bavili, já bych ještě jednou vzpomenul, že je to obor, který je nesmírně náročný, ale také velmi zajímavý pro budoucí absolventy, právě proto, že po 4 letech má člověk nejenom maturitní vzdělání, ale také po prvních 3 letech získává výuční list v oboru elektrikář, takže je to takové 2 v 1. V minulém zpravodajství jsme vás informovali o rozvíjící se výrobě letadel v Otrokovicích. Pro velký zájem proto přidáváme další zprávy ze znovuzrozené továrny, kterou ve světě proslavil Tomáš Baťa, a také samotná sportovní letadla Zlín.
Zlínská letecká měla pokračování i v období socialismu. Společnost se jmenovala Moravan, byla velice úspěšná, světově známá společnost. Vyráběly se zlíny 50, zlíny 42, zlíny 43, celá řada letadel, které se vyvážely do celého světa. Společnost Moravan mimo jiné vyráběla celou řadu jiných věcí jako průmyslové pračky a zde bylo zaměstnanců asi 2500 zaměstnanců. Byla to veliká fabrika. Naším úkolem před 10 lety bylo optimalizovat výrobu tak, aby jsme dosahovali vysoké produkce a uspokojili poptávku provozovatelů letadel a současně snížili počet zaměstnanců nebo vycházeli s těmi počty zaměstnanců, které jsme měli. Takže v dnešní době jsme se soustředili do 4 budov poblíž letiště, ne v celém areálu, tak jak historicky. Tyto budovy se vesměs všechny rekonstruovaly a v současné době probíhá zateplování prostor a zase optimalizace využití jednotlivých místností. Dnes dodáváme naše produkty prakticky po celém světě. Výrazně jsme uspěli v Jižní Americe, především v Mexiku, Peru, Bolívii. Jsme i v dalších státech Jižní Ameriky. Naše letadla lítají i v Spojených státech amerických, v Kanadě. V dnešní době silně začínáme prodávat i v Evropě. Je to dnes především Maďarsko, Slovinsko, Chorvatsko, Polsko. Máme letadla v Hongkongu. Dneska jsme v tendrech na Dálném východě. Jsme v tendrech v Austrálii. O letadla Zlín je velmi velký zájem. V dnešní době máme 150 zaměstnanců, rozšíření výroby plánujeme, připravujeme novou výrobní halu, budeme dodávat letadla do Spojených států, je velká poptávka ve Spojených státech, pravděpodobně budeme, anebo už připravujeme založení společného podniku ve Spojených státech s tím, že zde budeme vyrábět veškerý know-how kovového letadla a dodavatelské věci jako motory, vrtule, přístrojové vybavení bychom řešili potom montáží přímo ve Spojených státech. Požadavkem je našich partnerů dodávat minimálně 30 letadel ročně. V současné době vyrábíme cca 15 letadel ročně, ale to pouze z důvodu toho, že my se musíme přizpůsobit novým trendům výroby. Zde se za bývalého Moravanu vyrábělo úplně všechno, od šroubku, podložky, úplně všechno. V dnešní době hledáme plno dodavatelských způsobů tak, aby jsme optimalizovali veškeré náklady. Takže těch 15 letadel je i kvůli tomu, že připravujeme, anebo už dneska finalizujeme nové procesy výrobní, slaďujeme veškeré směrnice tak, aby každý zaměstnanec věděl a znal to svoje místo, ten svůj výkon práce. S příchozími mrazy se radnice rozhodla oživit parkoviště u městské sportovní haly a nastříkat tam ledovou plochu pro veřejné bruslení. A protože teploty pod bodem mrazu mají vydržet až do poloviny února, se zase po roce můžou malí i velcí těšit na zimní radovánky. Jak často sem chodíte? My jsme tu dneska poprvé a včera jsem tady šla odpoledne, bylo to tady plný dětí, kluci tady hráli hokej, takže jsme využili s dcerou toho, že tady ráno nebudou děcka, že budou ve školách, takže máme pro sebe a perfektní, konečně. Thank you.
Přeji všem hezkou zimu a na viděnou příště.